Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je na četná vaše přání opět Ivan Kratochvíl. Ivane, vítej, jsem rád, že jsi v pořádku a že jsi dorazil, že si můžeme zase popovídat. Takže ještě jednou hezký večer. Hezký večer tobě, posluchačům, celému rádiu a všem, kteří nás poslouchají, všem, kteří nás mají rádi. Tak mě se hodně lidí ptali, dokonce i na tom mém pořadu nad dopisy posluchačů, jak se vyvíjí ta tvoje kauza. Ptali se i na mě, u nás je zatím všechno v klidu, ale čekáme na soud, protože už nás asi policie vyslíchat nebude, když nic neříkáme, ale jak to vypadá s tebou? No, co se dělo? Se mnou to vypadá tak, že v podstatě už je. Ale to už jsem říkal, myslím, minule, že protože je to ano, více roka půl, ano, takže ano, byl ano. Soud o tom, jestli ta opatření... No, to bylo v srpnu? No, tak to jsme tady nebyli, to jsme nevěděli, tohle, že jsme měl soud. No, ale to nebyl soud, jako co se týká věci, soud byl o tom, že ta opatření, která na mě uvalil státní zástupce, protože to trvá už moc dlouho, roka půl, ano. Tak jestli jsou oprávněná nebo nejsou. Jo, takže se tam probíralo, jestli dodržuju nařízený režim, jestli jsem večer v 10 hodin doma, jestli neopouštím republiku. Prostě to jsou věci, které mám nařízený. A tak samozřejmě můj obhájce argumentoval, že se to všechno dodržuje, že je vhodné tyhle opatření, protože jsou to velmi omezující opatření, že je dobré to prostě zmírnit, snížit kauci, protože ty peníze už tam rok a půl ležejí, nejsou to jenom moje peníze, jsou to peníze i mých dětí, takže by stálo za to aspoň teda, dejme tomu, snížit kauci, protože to dodržuju, jako jsem tady, chci prostě přijít na soud, protože jsem nic neudělal, takže prostě to vyargumentovat. No, státní zástupce ze mě udělal capoditutti capi, takže jsem v podstatě, když to řeknu jednou větou, největší terorista ve střední Evropě a navíc spolupracuji s cizí mocí. Sice nevím, s jakou cizí mocí. A jak. A jak, ale prostě tohle to tam prostě padlo. Takže verdikt soudu byl jednoznačný, co si prostě nadiktoval pan státní zástupce, takže to platí. Veškerá obhajoba velmi dobře připravená, jako fakt jako před mým advokátem klobouk dolů, ten chlap je na vynikající úrovni. Mělo to logiku, prostě dával jsem jeho stanovisko přečíst jako spoustě lidí, ať už jsou v branži nebo nejsou. On říkal, to je v podstatě jednoznačný. Každý normální soud by tohle to měl. Normální říct. Soud v normální zemi. Ano. Jenomže, Ivane, my nežijeme v normální zemi a nemáme tady normální soudy. Jak se díváš na to, že se tady v podstatě rozeběhly politické procesy, protože to je jasný politický proces. Ať se to komu líbí nebo nelíbí, a to nejsem příznivec Andreje Babiše, ale ten jeho soud s tím Čapím hnízdem je taky politický proces. Ano. A to on sice, já jsem viděl jeho prohlášení, kde říká, že je to první politický proces od roku 89. V tomto směru jako panu Babišovi budu oponovat, to já není. Taky, to není taky. První. Ne, tady je těch je tady spousta ano, a je jich obrovské množství. Přesně tak, to on zase neví tohleto, jo, to, co si budeme povídat. A on si asi myslí, on to měl říct tak, že to je první politický proces od roku 89 s vrcholným politickým představitelem. Ano. To ano. Protože už v roce 2009 byl politický proces s Tomášem Vandasem a s dělnickou stranou, s dalšími dělníky, tedy členy dělnické strany. Ano. Pak tady byly politické procesy, co se týče pana Smetany, řidiče autobusů, že jo, ještě za Langra. Takže těch politických procesů tady máme hodně, jenomže nezdá se ti, Ivane, to, co se zdá mně,
že teď za téhle vlády a za ministra Rakušana, který samozřejmě inicioval policii, protože proto ještě aniž by byl ministrem, tak už odvolal nebo přiměl k odstoupení policejního prezidenta, že se to, prosím tebe, blíží do 50. let a ještě víc bych řekl, že do dob okupace, protektorátu. Vladimíre, že to Evropská unie je čtvrtá říše římská národa německého v tom rozdíle, že třetí říše řešila své velmocenské otázky vojenskou cestou a čtvrtá říše, říše paní Merkelové, toto řešila cestou ekonomickou, to já už tvrdím několik let. Problém je v tom, že tahle ta čtvrtá říše římská... Já bych neřekl římská, v tom ty oponuju. To je rozdíl, protože třetí říše byla velkoněmecká, tam už to římská nebylo. To byla velkoněmecká třetí říše a tohle to je totéž. Říše římská národa německá, já to mám takhle za to, to nejsem historik, můžete mě kamenovat za to, že nejsem úplně přesnej, ale v podstatě si myslím, že jakožto zkratka je to jednoznačný a je to pochopitelný. V podstatě zase se jedná o nadvládu nad Evropou, s tím, že slovanské země jsou zašlapány do země. Mají být zničeny, ano. A jsou prostě ždímány až na kost. Jo. Já k tomu ještě musím říct, já se omlouvám teďka, Ivane, ale musím to říct, protože tady je hodně posluchačů. Vážení přátelé, už jsem to tady říkal a budu to opakovat často. Jedná se v současné době, pokud zůstaneme v Evropské unii a pokud budeme pod nadvládou této protilidové a protistátní a protičeské vlády, tak se nám jedná o naše nebytí. Uvědomte si, ty ceny elektřiny, ty ceny plynu, ty ceny potravin, teď jsem četl dneska, Ivane, že do zimy potraviny vyrostou o 30 až 60%, jo? No musí, některé samozřejmě. Víc. To všechno směřuje, vážení přátelé, k jednomu cíli. K naplnění Kalergiho plánu ke zničení Evropy a ovládnutí světa novým světovým řádem. Vysvětlím, Ivane. Zaprvé tady pomřem zimou, protože jsem se dneska bavil s lékařem, který říkal, že v 18 stupních budou děti podchlazené trvalé, protože to je dětský lékař, budou hodně nemocné, bude vyšší úmrtnost, stejně tak u lidí staršího věku, ale i u mladých lidí. A hlavně, vážení, připravují nám tato vláda spolu s Evropskou komisí strašnou věc. Oni totiž, pan Stanjura, zjistil, že Češi jsou strašně spořiví. Češi jsou jedni z nejspořivějších národů, Ivane, na světě. A i přitom, že máme takhle mrzké, nízké mzdy, tak jsme národem, který patří k těm, co mají největší úspory. Podle informací ty úspory dělají lidí 2 biliony korun. Proto ty vysoké ceny, aby nás zbavili těch úspor. A co přijde další? Vážení, přijdou 1% nebo až 2%, oni to neudělají najednou, ale postupně. Daně z nemovitostí, ale ne podle toho výpočtu, jako je to teď, ale z tržní ceny. Proto ty nemovitosti tak od roku 90 vylítly šíleně nahoru. Barák, který měl hodnotu 600 tisíc v 90. roce, dneska má 8 milionů. A my to nebudeme moci poplatit. A to je ten důvod. Protože my o ty baráky přijdeme, oni nám je neseberou nějakým ediktem. My se jich sami zbavíme, anebo nám je seberou exekutoři, nechají nás dobydlet za všechny náklady, ale až jednou tady nebudeme, tak ty naše baráky, kterými jsme si mnohdy stavili, nebo naši předci, tak ty už budou patřit korporacím, a ty už budou obydlovány nově příchozími Evropany. A my
ti naše děti, ty si budou hledat místo v nějakých ubytovnách anebo v nějakých jeskyních. O to tady jde. Proto nesmíme dovolit, aby tato pětikoalice v těch komunálních a senátních volbách dostala jedinou místo, jediný hlas. Ivane, jak ty to cítíš? Tohle, co jsem říkal. Řekl jsi to hezky. Hezky jsi se rozčílil. Se mi dobře na tebe podívalo. Já jsem se nerozčílil, ale mě rozčíluje tato vláda. Protože tato vláda usiluje o naše zničení. Není to první vláda, která usiluje o naše zničení. Ano, není to první vláda. A tahle vláda, když se koukneme na její personální složení, tak zjistíme, že je to v podstatě vláda kolaborantská. Je to vláda, která má silné kořeny ve spolupráci s Německem, s německým landsmannschaftem. Ano, ano, ano. Premiér Fiala. Takže v podstatě není se co divit, oni ve své rodinné tradici pouze pokračují naprosto stejně jako potomci divizí SS Galicia, kteří svorně pokračují v rodinné tradici na Ukrajině. A nejenom na Ukrajině, ale i v Polabě, v Pobaltí. No, protože tam byli taky. Tam byli taky. No. Jinak, Ivane, co říkáš na to, že jsem se dozvěděl, že pan premiér Fiala má celá léta založenou neziskovku na pomoc třeba zemědělství v Barmě nebo na integraci dětí indických do nějakých těch. Ale za tu dobu, co to má, tak ze státního rozpočtu už dostal téměř 1 000 000 korun. Hezky. On to má teda řadu let, jo, ale téměř 1 000 000 korun z tvých, z mých a z daní všech občanů. No, ale bohužel to je prostě systém, kterým se odčerpávají peníze, naše peníze. Někomu. Někomu. A tohle to funguje nejenom u nás, to funguje v Německu, to funguje na té Ukrajině, to funguje v Polsku. To je v podstatě princip fungování demokratického světa. V uvozovkách, protože to nemá s demokracií nic společného. No samozřejmě, že ne. Vrátím se k tomu tvému soudu. Prosím tebe, nedalo se tam udělat ještě jedna věc. Já vím, že by to byla jenom taková obstrukce, ale vznést námitku pro podjatost soudce? Ne, jako ten soud jenom rozhodoval o tom, jestli mě dál budou hlídat nebo ne. No, ale právě takže mohl dál rozhodnout, že ne. No mohl rozhodnout, no, ale rozhodnul, že ano, takže my jsme se okamžitě odvolali na místě. Tak, to jsem chtěl vidět. Jo, takže teď zase je nějaká 2-3měsíční procedura, než to bude. Kdo to soudil? Městský soud. Nebo obvodní soud. Obvodní pro Prahu 5, obvodní soud. Teď to bude na městské. Soudce byl chlap nebo ženská? Holčička. Tak. Jo, ta chuděra byla z toho chuděra. Tak. Chuděra? A teď ta byla tak vyplašená, mě jí bylo líto. No. Já vím, tebě jí bylo líto a ona ti tady naflákla tohle, já vím. No. Přes držku. No. Ale to je, rozumíš, to už brousíme do oblasti, jak vůbec funguje soudnictví, ano, v téhle republice, jak jsou vůbec vychovávání soudci, kdo se stává soudcem, jakým způsobem, jak roste. Člověk, který mu je 30, 35, jak může zvažovat pro Boha o osudu jiného člověka. Jo. Jednak ten spis, který ona měla prostudovat, přivezli v nákupním košíku, jako je v bile. Ano. Takže to jenom přečíst, ne prostudovat, jenom přečíst je věc na měsíc. Ano, ano, jo? Ano. Když jste, pane, ale ta soudkyně nestudovala. No nemůže, fyzicky to nejde. Jo? Takhle funguje český soudnictví. O tom no. Hovořím právě, protože mě to čeká taky. Tebe to čeká taky, no. No. A nejenom mě, teď jsem se dozvěděl, a ku podivu tam nejseš. Na Parlamentních listech jakýsi Dočkal, že to je tak nějaký takový, já nechci být sprostý, ale tenhle ten člověk, kdybych nebyl v rádiu, tak bych řekl slovo, který se normálně říkat nemůže, tak tenhle ten člověk tam napsal jako dezinformátory
a rozdělil to na ty, kteří ještě nejsou stíhaní a kteří už jsou stíhaní policií, tou politickou policií. A teď se tě zeptám, nezdá se ti, jsem tam taky zařazený, samozřejmě. No, samozřejmě. Ty ne? No, já tam být ani nemůžu. Já nejsem dezinformátor. Ty jsi terorista. Já jsem vlastně terorista. Aha. Jo? Aha, já jsem jiná liga. Aha, jsi jiná liga. Prosím tebe, Ivane, po zkušenostech. Já po zkušenostech s policií, a protože mě vyšetřoval ten největší proti politický oddělení. NCOZ, no. NCOZ, to znamená Národní centrála proti organizovanému zločinu. Já ji znám, no. Tak já nevím, v čem jsem se organizoval, a to je jedno. Tak jak ty se díváš na práci policie? Já pro ní nemůžu mít, podle vlastních zkušeností, nemůžu mít dobré mínění. A teď nehovořím o těch chlapech v těch uniformách na ulicích. Teď hovořím o těch, kteří stíhají takový lidi, jako jsem já nebo ty. Kteří znám, dělají ze života peklo. Já bych vám, přátelé, přál vidět, jak jsem přijel, když mě přivezli osobně, přivezli to obvinění a k tomu výslechu na to NCOZ, na centrálu přímo, tak to byli dva chlapi, který kdyby mohli, tak by mě rovnou zastřelili, jo? Hmm. To byli strašliví chlapi. Strašliví chování. Ještě jsem se s nima snažil žertovat a naprosto zbytečně, jo? Jak ty vidíš stav takovejhle policajtů a takovýhleho systému, který tady navodili předešlá a současná vláda. A teď to je ještě horší za Rakušana. Hele, já bych ty lidi neházel všechny do jednoho pytle. Řeknu proč. U mě probíhaly dvě domovní prohlídky. Přestože domovní prohlídka je úkon neopakovatelný podle trestního řádu, tak u mě proběhly dvě. Jak je to možné? Když mi sdělovali třetí obvinění, to bylo těsně předtím, než byl tenhle ten soud, ano. Protože potřebovali mě přito, to tam mi sdělili, že spolupracuji s cizí mocí, tak jsem se už ptal paní Palfiovi, jestli opět jdeme teda ke mně na kafe, jestli jdou dělat prohlídku, tak mi oznámila, že ne. To, kdo k tobě přijde, rozhoduje někdo, kdo je buď ve vedení policie, anebo lépe řečeno dozorující státní zástupce. To znamená, to jsou lidi, kteří ty ve většině ani nepotkáš. Já jsem je teda potkal, protože už jsme se dostali ke soudu. Ty řadoví pracovníci, ty, kteří mi tam dělali tu šťáru, ty, kteří mě odváželi do basy, který se prostě to, tak to byli lidi, kteří dělali svoji práci, dělali ji dobře. Jo? Ale to jsou řadoví lidi, kteří dělají práci, která prostě je potřeba jí dělat. Každý stát potřebuje mít policii, jenomže ta policie musí být řízená. Takže ryba smrdí od hlavy. A to neříkám, že se mezi nima nenajdou takový, který by ti nejradši uškrtili. Jako takový lidi potkáš ale v každé organizaci. No. Jo? Takže ty jsi měl to štěstí, že jsi zrovna narazil na dva exemplární kousky. Ty, co byli tady u mě, potom ty, co jsem byl poprvně u výsechu na té centrále, tak to byli takový dva kluci. Jo? To byli ve věku mých vnuků. A já jsem se jim musel v duchu smát, když se mi v podstatě řekl, že jim nic neřeknu. Oni to vůbec nechápali, proč jim nechci nic říct. A když jsem jim řekl, že to považuji za nezákonné to stíhání, protože jsem nic neudělal, tak oni vůbec nevěděli, o čem mluvím. Pro ně jsem byl předem odsouzený. Tak mi to připadalo. Oni věděli, o čem mluvíš, ale snažili se tě prostě donutit k tomu, abys něco řekl. No, jo? No, zbytečně, protože já s nima mám zkušenosti ještě z minulého režimu, no. A můžu říct, že se oni se spíš divili, jak to, že si řekl, že nic neřekneš, když jsi tam neměl advokáta.
No ano, to jsem tam neměl advokáta. No, protože to je první, co advokáti dělají, jako nesmíte říct půl slova, protože nejdřív oni vám musí něco prokázat a pak my se k tomu budeme nějak vyjadřovat. Ano. Já si jim řekl, že jim... Jediný, co jsem jim řekl, to znamená jméno, datum narození, bydliště a telefon. To, protože to všechno stejně věděli. Ano. To je v pořádku. Jo. Ale když se ptali na strukturu svobodného rádi, jsem jim řekl, že jim do toho nic není. Protože kdybys jim tyhle ty data neřekl, tak by tě mohli dát trestný čin, že nespolupracují s policií. To je trestný. Já vím, ale já no. jsem... Ale ty jsi spolupracoval přesně podle zákona. No, řekl si všechno, co jsi měl, a když jsi měl dát výpověď, tak si řekl, že nebudeš vypovídat, což je tvé právo podle paragrafu 100. No víš, jak jsi hodně nej v tom. No, víš, já ti řeknu asi takhle. Já bych nikdy policistou být nemohl. Mm. Já osobně ne. Protože v mém případě, že mě obvinili, oni mě obvinili ve 4 případech, teda 3x jako osobu a jednou jako zastupitelé spolek. No. Za zástupce spolku. Tak já bych neměl na to žaludek, abych obviňoval a poslouchal svý nařízený lidi, kteří nic neprovedli. Na druhou stranu se podívej, kolik se tady rozkradlo miliard za 30 let a nikdo tyhle ty policajti to nevyšetřují. Tomu by se měl věnovat tenhle ten útvar. Přesně tak. Ano. Jak je to možný, že se do dneška neprojednává, to se ptám tebe, jak na tvůj názor. Třeba Mostecká uhelná společnost. Jak to? Jak to, že osvobodili Rittiga? No, ale tam si to udělalo tak, že v podstatě on dostal milost, myslím, že jo? Nebo něco ne, takového. Ne, tam ne. Neprokázali to. Neprokázali ne, to. Ne, nevím o tom, že by dostal špatný, milost. Špatný ty. No. Zase na druhou stranu takový regionální operační program Severozápad, ano, který ano. se už řeší 10 let, tak se bude řešit, já nevím, jak dlouho, to mezi tím ty lidi umřou. Přesně tak, no. Aby je nezavřeli, jak umřou. Takže já nevím, jdeme na další věc. Jo, ještě, vážení přátelé, jednu podstatnou, Ivane, promiň, jo. Vyhlásil jsem dražbu vítězné ceny pro nejoblíbenějšího hlas Svobodného rádia s velkým náskokem to vyhrál Martin Koller. Uh-huh. Ta cena byla 20letá whisky. Oh. Ale pan Koller to nepije, takže na jeho popud jsme vyhlásili dražbu této ceny, takže poslední nabídka, přišlo několik nabídek, poslední nabídka, kterou jsme dostali včera, zní na 15 000 korun. Ty brďo. Takže vážení, vy, kdo byste chtěl získat tuto cenu, tak můžete přihazovat. No, za tyhle ty peníze už by to mohl Martin i podepsat, tu flašku. No, to by mohl podepsat. Já, to je to dobrý nápad, já mu to nabídnu, aby ji podepsal. No. Je tady v tom originál balení. Tak, jdeme zpátky. Já se omlouvám, ale já jsem slíbil našim posluchačům, že jakmile přijdou nabídky, že to budu říkat. Tak teďka přišli asi 4, no ta nejvyšší dělá těch 15 000 korun. Tak Ivane, další otázka přímo na tebe. Je to otázka, která v podstatě trápí celou Evropu a celý svět. Uh-huh. Protože se to všechno, co tady připravený dělají, schvalujou nejdřív na COVID a teďka na válku na Ukrajině. Teď jsme se dočetli v našem mainstreamu, že čtu i mainstream. Uhum, to je dobře. Já čtu obojí. Tak já jsem dokonce chodil i na ruské informační kanály a na ukrajinské informační kanály a na naše. A srovnávám. Uhum. Takže teďka Ukrajinci udělali, teď mu cituju náš a ukrajinský web, ohromnou ofenzívu a podle těchto dvou informačních kanálů, znova opakuju, českého mainstreamu a ukrajinské strany, Rusové utíkají a dokonce se bouří a nechtějí bojovat. Já nevím, a dokonce se už tady objevili ty
nějaký vojenští analytici, který jsem v životě neslyšel, kteří tvrdí, že to Ukrajina tu válku vyhraje. Tak jak to vidíš ty? Aby dneska jich je tam necelých 40 milionů, aby porazili 150 milionový stát? Teoreticky ta možnost samozřejmě pořád ve hře je. Ale ty jsi položil několik otázek, tak já začnu od té první. Začni. Ukrajina tvrdí, že Rusové utíkají a vzdávají se od začátku té takzvané speciální operace. Takže to je propaganda toho hlavního propagandisty Podoljaka, to je ukrajinský. Takže v podstatě to je jenom ten styl jeho řeči, jeho vyjadřování. Tak ona lže, je každá strana válečná. Co si mi povídat? Ne lže, ale některé informace nepouští. Takhle to řekněme. A nebo některé dezinformace vypouští. A nebo vypouští i dezinformace, samozřejmě. Tak, teď co se týká k té charkovské operaci. Charkovská operace podle vyjádření amerických sdělovacích prostředků ze včerejšího dne byla připravena týmem, který byl veden panem Sullivanem a náčelníkem sboru náčelníků štábu generálem Millerem. Spojených států. Provedli ji nikoliv ukrajinské, ale jednotky, které mluvily anglicky, převážně anglicky, a Ukrajinci buď byli na vedlejších směrech, nebo v druhém sledu. Ta operace byla jednoznačně řízená, velená a provedená vojáky Spojených států amerických. I ti velitelé těch jednotek na těch strategicky důležitých směrech mluvili anglicky, fotili se třeba v Izumu, tam mám k dispozici krásný video, kde američtí ozbrojenci v maskáčích se fotí a natáčejí a chválí se, jak jim to jde. Tahleta operace byla úspěšná, protože šla přesně do slabých míst, která tam byla, protože nemůžeš pokrýt celou frontu stoprocentně vycvičenou. A to, je to obrovské území. Je to obrovské území a máš slabší jednotky, silnější. Tahle to, protože to nebyl hlavní strategický směr, tak byl pokrytý jednak těma teritoriálníma jednotkama a jednak rozgvardí, což jsou jednotky, které nejsou vybaveny těžkou technikou. Ten průlom byl zastaven díky tomu, že ruská armáda má k dispozici prostředky na přípravu na velké vzdálenosti, takže vrtulníkama tam připravili prostě BVPčka. Zastavili operaci, stáhli se za řeku, teď nevím, jak se jmenuje. Takže ano, velký kus území se podařilo vrátit zpátky pod nadvládu Kyjeva. Na té řece se to zastavilo, tam se ruská vojska dekonc v podstatě opevňují a dál už se to nepohne. Z operačního hlediska zkrátili frontu, protože z pohledu ruských vojsk pravá strana je tvořena ruskou hranicí. Obrovský politický úspěch pro Zelenského, protože jeho vojska došla na ruskou hranici. Nicméně ruskou hranici nenarušili. K tomu se, když tak vrátíme, proč. Tato vojska, která provedla ten úder, to znamená nikoliv ukrajinská vojska, byla v podstatě po třech dnech té operace, kdy to Rusové zastavili, protože bylo jasné, že začnou mít velké ztráty, byla stažena a začala být přepravována na jiný kus fronty, a to pod Záporoží.
A v tomto okamžiku to Rusům došlo, protože na přesun do Záporoží nemám mapu, neměřil jsem to. Teď řeknu číslo jenom pro orientaci. Jestli je to 400 nebo 600 kilometrů, nevím. Ale je to velká vzdálenost. Ale je to nějaká vzdálenost. Nicméně, ruská vojska by se přesunula tady z toho charkovského směru na ten záporožský. Nemá těch 400-600, ale má zhruba 2000 kilometrů, protože oni tam mají oblouk, oni to musí objíždět a musí to železnici musí jít až přes Rostov na Donu. Takže tam není ta železnice, prostě ty komunikace tam nejsou. Jasně, jasně, jo? To je důležité. To znamená, že to, co kyjevská strana udělá za dva dny, tak jim to trvá týden. Logistika. Tak, protože už bylo jasný vrchnímu velení ruskému, že by mohlo dojít k dalšímu obrovskému průseru, tak šly 4 rakety na uhelné elektrárny. Tím vypadla elektrická síť v Charkově, v Rostově na Donu, v Dněpropetrovsku a v těch oblastech. Tím, že vypadla elektrika, tak nejezděj vlaky, protože na Ukrajině v podstatě nejsou motorové vlaky. Ne, že by vůbec nebyly, ale v podstatě ta trakce je tam z nějakých 85% elektrická. Ano. Oni nemají dostatek těch lokomotiv. Ano, těch dýzlových. Takže díky tady tomu ty transformátory se dají, já nevím, za 3-4 dny opravit, takže ta elektrika tam zase bude. Nicméně tím získávají Rusové čas, aby mohli připravit svoje vojska a byli tam včas, než tato vojska se tam nahromadí, aby mohla zase provést úder. Dneska pod Záporoží už je obrovská úderná skupina na ukrajinské straně, která v životě tam nebyla. Elektrárnu. Což pak elektrárnu, ale oni se potřebují dostat k moři. A tím, že se dostanou k moři, tak celý uskupení, který je kolem Chersonu, celou ta obrovská oblast, bude bez spojení s velkým Ruskem. Ano. Jo? Tam by muselo jít zásobování přes moře a v podstatě by to znamenalo, že ty vojska, které tam zůstanou, jak jsou v kotli. Jo? Takže proto je to tam vedený. Takže proto provedli Rusové ten úder na ty 4 uhelné elektrárny. Půl dne na to byly další údery přímo do Charkovské oblasti na zdroje elektrické energie. Takže v Charkově dvakrát za sebou vypadla elektrika, takže v podstatě z metra lidi šli pěšky tunelama černýma, svítili si mobilama. Ten důvod je z vojenského hlediska, že prostě se ta vojska, která mají krátkou cestu, nemůžou přesunout. Ano, zastavila se. Zastavila se. A na druhou stranu nehybná vojska, která se nehejbou, jsou cílem pro dělostřelectvo. Jo? Takže se na nich může pomalu pracovat a to. Jaká bude odpověď Ruska, je otázka, protože tady je obrovská politická, mezinárodně politická otázka jak hrom, protože tím, že se Američané otevřeně přiznali k tomu, že tuto operaci naplánovali, nacvičili, vycvičili vojska a řídili, tak zahájili otevřenou agresi proti Rusku. A navíc tam měli fyzicky přítomné vojáky. Vlastní, americké. Zatím tvrdí, že to nejsou jejich vojáci, že jsou to dobrovolníci, jo? Ale v podstatě to už se tady bavíme o právnických termínech. Ale de facto k tomuto vede. Uvědomme si, že protože Rusko má nějakých 150 milionů, Evropa 350 a ještě máme k tomu Ameriku, tak Rusko nemá šanci dlouhodobou válku vyhrát. Proto má ve své doktríně v případě, že bude napadeno její území a tak dále, přímo říká, že použije taktické jaderné zbraně.
No právě, z toho já mám strach. Teď se v odborném tisku vehementně řeší, jestli Rusko k tomu sáhne nebo ne. Amerika přesně dotlačila Rusko do tady toho bodu, aby v podstatě, tak budeš se tím bránit nebo ne, jo? Prostě zahnali do kouta, tak co, použiješ to nebo ne? Je to další provokačka. Nemůžu mluvit za někoho, kým nejsem. Ale Rusko potřebuje vydržet do ledna. Protože pak se Evropa zhroutí. Umrznem bez dvou svetrů, umrznem, budeme mít hlad, protože to, co jsi říkal o cenách potravin, a to je všechno v důsledku toho, že se zvedly ceny energií. Jo, protože potravinu musí... Je to všechno plánovaný. Jako tady bylo ropy a plynu se furt dodávalo stejně a přitom cena vylítla úplně nahoru to. Protože někdo věděl, k čemu dojde. Jo? Pořád se to dá vyřešit jednoduchým způsobem. Nord Stream 2 je natlakovaný, stačí jenom říct, otevřte kohouty. A je po problému. Na Nord Stream 1 stačí říct, Siemensi, my tě nebudeme sankcionovat, opravte turbíny. A za dva měsíce může jet Nord Stream 1 zpátky na plný výkon. Ale to by musel někdo chtít. No, přesně, oni nechtějí. Konkrétně Nord Stream 2 zakázali Němcům, kteří s tím souhlasili, ještě za Merkelovou, proto ji taky postavili, tak jim to zakázali otevřít. No a využili přitom, pokud jsem se dočetl, využili o tom důvod, že je stále Německo okupovaný stát Spojenými státy. To je pravda. To je pořád pravda. Okupační moc má právo podle válečných těch zákonů, protože to je v podstatě okupace, je válečný stav. Ano. Tam nedošlo k uzavření mírové smlouvy, takže oni jim to zakázali z tohoto titulu. Proto to ty Němci, i když si to nepřeje ani obyvatelstvo, ani firmy, de facto ani někteří rozumní vládní činitelé, tak si to nemůžou dovolit. No a když tohle ty věci dáme dohromady, to, co jsem řekl před chvíli a to, co si řekl teď, tak v Jaltsko-postupimských dohodách jsou dva články, kde je napsáno, že vítězné mocnosti, to znamená Rusko, Spojené státy, Velká Británie, Francie, v případě, že dojde někde k převzetí moci nebo k nárůstu nacismu, nacismu a fašismu, to ano. Ano, tak mají právo zasáhnout i vojensky na daném území a dokonce i porušit integritu tohoto území, to znamená rozčlenit ho. A ostatním velmocím to pouze oznamují. To je důvod, proč nikdo ze Spojených států, z Velké Británie, přestože média řvou, tak oficiálně nikdo u OSN a to nenapadá Rusko, že porušují mezinárodní dohody. Oni neporušují. Oni naplňují články dohody, na kterých stojí poválečné uspořádání světa. A taky, Ivane, jsem si všimnul, že ani jeden z těchto institucí a států nepoužívá slovo válka. Nepoužívají. Jo? Protože to jenom používá naše vláda, naši novináři. Fakticky to válka je, ale díky těmhletěm článkům to je v podstatě opravdu jenom speciální operace. A proto taky při této charkovské operaci se zastavili na ruské hranici a dál nešli. Protože v okamžiku, kdyby ukrajinský voják překročil ruskou hranici, tak je to napadení suverénního státu. Rusko v plném rozsahu může zahájit mobilizaci a může s Ukrajinou zamávat v několika dnech. A zájmem těch lidí, kteří jsou v pozadí, kteří ten konflikt připravovali po desetiletí, tak ty potřebují, aby Rusko krvácelo. A Ukrajina je pro ně Rusko.
Uvědomme si, že Ukrajina pořád z hlediska těch, řekněme, anglosaských geopolitiky. Geopolitiky, děkuji. Tak je pořád součástí Ruska. Jsou to Rusové žijící na Ukrajině, kterým za několik let vymyli hlavu tak, jako se vymylo Schillerovu národu v Evropě, který patřil mezi nejkulturnější, se vymyli hlavy tak, že pak táhli na Rusko, že jo, to Goebbels. K tomuto procesu v podstatě došlo i na té Ukrajině teď. Takže lidé, kteří byli součástí Ruska, Rusové v podstatě, Rusové svojí kulturou, Rusové svým jazykem, když tak dneska slyší slovo Rus, tak prostě vypnou mozky. Červený hadr. Červený hadr. Jo? Prostě najednou přepnou do jiného módu a jsou z nich úplně jiný lidi. Ivane, víš co, je největší tragédie, to je moje otázka na tebe, co tomu říkáš. Já jsem když si četl, že nějaký německý státník, a teďka nevím, jestli to byl Bismarck nebo Clausewitz, jo? Takže mě prosím vás, vážení přátelé, omluvte, prohlásil, že Rusko nelze porazit, pokud se neporazí samo mezi sebou. Jak se díváš na tu tragédii z mých pohledů, z mého pohledu, a vrátíme se k tomu slovanství, že se tady vyvražďují dva slovanské národy, když my víme, že v doktríně fašisticko-nacistické bylo vyhlazení Slovanů. Ano. Taky Slovanů za druhé světové války bylo vyhlazeno mnohem a mnohem víc než Židů, ale nikdo to genocidou nenazval, nikdo to holokaustem nenazval a přitom těch Slovanů oni vybili na 30 milionů. Možná víc. Možná víc. Slované. Rusů vybili 27 milionů. No ještě si připočí k tomu. Nás, Slováky, Poláky. No Poláků vybili hodně, 14% celkového obyvatelstva. Bulhary, nevím, jestli tam máš Bělorusy. No Bělorusko to no, mám tam do toho Bělorusko, no. Taky to bylo jako Sovětský svaz, ano. To Bělorusko byl Sovětský svaz, 27 milionů mrtvých. Ono totiž... Ne, 29, myslím. 7 milionů bylo mrtvých vojáků, kteří padli za té druhé války a 22 milionů obyvatel civilních bylo vyvražděno, přičemž největší vražedné šílenství německé bylo v Bělorusku. Ano, tam vybili třetinu obyvatelstva. Ano, tam vybili třetinu obyvatelstva, ano. A to je největší tragédie. Slovani jsou ohroženým druhem. V podstatě to je národnost nebo etnikum, který je určený těmi anglosasy k likvidaci a obsazení jejich území. A oni se vybíjejí jako idioti mezi sebou. To mě štve. Ano, to je naše slabost. To je naše slabost, že dokážeme jít jeden proti druhému. On už Svatopluk právě na tohleto upozorňoval, to jsou Svatoplukovy pruty. No, Melbě. No samozřejmě, no, ale musíme se schopit a pokud to máme přežít, tak tam nic jiného nezbývá. Jo? A to jsme u té poslední otázky, jestli Rusko vyhraje nebo prohraje. Rusko musí vyhrát, protože pokud Rusko prohraje, tak nebude Rusko, nula. Nebude Ukrajina, to si jako nikdo z nich neuvědomuje, z těch mítek mozcích. Nebudeme my, nebudou Slováci. Nebude slovanstvo. Nebude slovanstvo, protože Slované, lidé slova, používají kritické myšlení, jsou schopni pozvedávat kulturu, jsou schopni řídit svět, jsou schopni lásky, milosrdenství a vzájemné úcty. Ale taky. Ale bohužel dokážou zase jeden druhý mu jít po krku. Ano, ano. Jo? Bohužel, vem si kulturu, která tady je, která tady byla a která je nám vnucována,
podstatě z toho žití v rodině, v rodu, to znamená kolektivním žití, které bylo pro nás normální a které dokáže různé chyby, protože každý z nás dělá chyby, nikdo není dokonalý. Tím, že právě je to společnost, tak to dokáže eliminovat a naopak dokáže ten kolektiv z každého jednotlivce pro svůj růst vytáhnout to nejlepší, co v něm je, tak to je nám přece zakazováno. To je nám ničeno. Je nám vnucován individualismus, nekoukej doleva, nekoukej doprava, makej, padej na hubu a když se nedej bože už něco naučíš, tak tě odstavíme pryč, protože začínáš být nebezpečný. Ano. Jo? Ano, a ono to vidět, ty jsi zmínil kulturu, tak ta kultura souvisí i s životními návyky. Východní Evropa, střední a východní Evropa od raného středověku, řekl bych ještě od starověku, byla jinak založená než západní státy, nemluvím o Spojených státech, tam je to specifický, to je úplně něco jiného, jo? To je přesně pelmel. Ale my jsme si tady vybudovali, já tomu říkám, gruntovní způsob života. Protože tam vycházeli ti lidi z těch svých gruntů, statků. My máme spoustu lidí, kteří si postavili barák a nestěhují se. Česká republika patří k nejméně stěhovavším se národům v Evropě. A nemluvím o té Americe, tam je něco jiného. My máme, ale oni nejenom Češi, ale Slovani vůbec, máme mnohem větší vazby na zemi. Na tu zemi, na ty baráky, které se tady vybudovali, třeba i naši předci. A to je přesně to, proč slovanstvo bylo anglosasy nenáviděné. Ano. Právě ten gruntovní základ. Správný rodinný gruntovní základ. A tyhle ty věci, to znamená ten náš vztah k půdě, k zemi, k vlasti, k národu, k té kolektivu, který po tu tváři teda dobývá svoji potravu ze země, ale na druhou stranu o ní pečuje, vrací to. A to jsou všechno věci, které nemůžeš dělat v nenávisti, ale musíš je dělat s láskou, protože jinak to prostě nejde, to nemá výsledek. Tak to je filozofie, která je nám vlastní. Ale to také znamená, že nás těžko může někdo ovládat a zacházet s náma jako s dobytkem. A v podstatě z tohoto pohledu, z toho slovanství, z toho základu, postavil Alexandr Dugin protiklad novému světovému řádu. Vyšlo mu to v jeho knize, kterou začal publikovat, začal dělat přednášky a bouchlo mu auto s dcerou. Ano. A měl v tom sedět, to znamená, že tam být on. Ty jeho myšlenky, které jsou tam, které jsou protiváhu, které v podstatě, ano, globalizace jako taková prostě tady je, všechno se zrychluje, vzdálenosti se opticky zmenšují, ta globalizace jako taková probíhá, ale je otázka, jaká to je globalizace. A on ukázal, že ta globalizace může být globalizací suverénních, rovnoprávných národů, které ctí jeden druhého, bez ohledu na to, kde je velký, kde je malej, zachovává jejich kulturu a naopak v té pestrosti vyrůstá v podstatě zítřek, který na rozdíl od toho šedivého hnědého moru, který vyjde z nového světového řádu, je pestrou, krásnou, svítící kytičkou, tou světlou budoucností, kterou bychom měli věnovat. Bohužel je to vidět, že třeba vidět na nás. Když si vemu, Ivane, jenom si vzpomeň na
úroveň české kinematografie v 60. letech, tak my jsme patřili ke světové avantgardě a ke světové špičce. Byla to takzvaná nová vlna. Mm-hmm. Tam se točily skvělé filmy, vzpomeňme si jenom i Oscarového Menzlova Osesedované vlaky a vůbec nádherné filmy. A podívej se, co se dělá teď. Já mám radši ty pohádky. Já vím, no, pohádky jsme měli nejlepší na světě. Ano. O tom mluvil už troška, který taky to točil. A teď se podívej, když my nepouštíme televizi, ale máme jediný den volna, to je sobota, tak se koukám, co dávají na těch přírodních kanálech, anebo na ně, jestli nedávají něco z nějaký starý český uh-huh. filmy z První republiky, který mám rád. A když se podívám na ty programy, co tam ty, těch kanálů, já nevím, 60, nebo kolik jich tam je, a na ty český, no tak se na to nedá dívat. To je něco příšerného. Sem dávají jenom to, aby oblbovali lidi. Když už seš u toho oblbování lidí, já vím, už jsem o tom mluvil i minule, ale vím si, co udělali z velikánů české historie, z velikánů české kultury, jak zneuctili Boženou Němcovou, no. A to nemluvím o tom oslavovaném filmu, který má teďkonc premiéru o Janu Žižkovi. To je, otvírá se mi kudla v kapse. Do slova a do písmene. Já ti můžu říct, že já na ten film ani nejsem zvědavý a dívat se na něj nebudu. Já taky ne, protože si nechci prostě svoji psychickou rovnováhu narušit něčím takovým, prostě takovým škvárem. Já jsem viděl část filmu Jan Hus, jak to byl ten dvoudílnej, co teďka natočili, tak jsem viděl část a ten prej patřil k těm lepším, tak jsem viděl jenom ten začátek a přestal jsem se na to dívat, protože oni tam do toho středověku v podstatě zakomponovali současné myšlení a chování a lidí. A to je přesně... Vůbec to nekorespondovalo tak s tím myšlením tehdejším. Jo? Úplně uhne někam, kam to nemá. Přesně tak. Jako zvyky té dané doby, které byly vynucené podmínkami, ve kterých ty lidi žili, interpretovat z dnešního pohledu je nesmysl. Jo? Dneska vykřikujeme, že nesmíme ubližovat zvířatům a nevím, co všechno. Tehdy, když někdo potkal vlka, tak pokud ho nezabil, tak ten vlk mu sežral jeho ovce, to zná ho odsoudil k hladu. Ano. Prostě to jsou konsekvence, které normální člověk, který, řekněme, nemá až tak úplně takový přehled kulturní, tak prostě mu to nedochází, takovéhle věci. Další věc, oni tady teď, Ivane, co říkáš na to, že oni tady dehonestují husitství, ale zásluhou husitství se staly Čechy, pozdně středověké Čechy, raně novověké Čechy, nejvzdělanějším národem v Evropě, protože většinou i lidi, venkovští lidi, uměli číst, uměli psát, protože si to ale naučili. Ale to se nesmí. No právě. My jsme patřili k nejvzdělanějším národům Evropy. Já si pamatuju... Jak ti má dobře vycvičený kolaborantský kněz vymývat hlavu, když ty si to, co on říká, umíš přečíst a můžeš mu oponovat. No právě, ano. Ty to nejde, ano, to ty máš povinnost ho poslouchat. Proto oni to popírají a ta mladá generace, která se nechá, protože je hodně mladých, a já toho mám radost, protože se mi ozývají mladí lidé i na Facebooku, kteří prozřeli. Uh-huh. Řekl bych, že ta nejmladší generace prozře častěji než ta střední generace. Ty jsou ztracený. Lost generation, říkají tomu anglický nebo americký psychologové a sociologové. Protože ty už jsou, to jsou narození lidi, ty mileniálové, jo, po 90. roce. Dneska jim je 33, protože se narodili těsně předtím. A ty jsou nejhorší. Většina z nich jsou totálně vymitý. A navíc z velkých měst. Zeptám se tě, Ivane, jak je možné, že na těch vesnicích, jak v tom středověku, se tam učili ti lidi sami o sebe číst a psát, takže i teď
se chovají lidi na vesnici a volí jinak než lidi ve velkoměstech? Protože ten na té vesnici, když chce mlíko, tak musí dojít k té krávě. Tam pořád ještě tu krávu vidí. Dobře, ale já už tady to krávu nemám a taky mám jiný myšlení, že žiju na vesnici. Ale ty máš jiný, ty jsi jiný. Ty vůbec se nesrovnáváš s těma lidma. Jednak už jsi trošku dlouhověkejší a jednak už si do sebe nacpal spoustu informací a hlavně si do sebe nacpal spoustu metod, jak s těma informacema zacházet. Ty lidi, o kterých se bavíme, tak jsou někde na prvním vrcholu své kariéry, teď se potřebují na tom vrcholu udržet, už začínají zjišťovat, že fyzické síly jim docházejí, mají děti, které se začínají ptát. Hypotéky. Mají hypotéky, jsou prostě v tom krysím závodě s vytřeštěnýma očima. A když si formovali svůj světový názor, tak se tyhle ty věci neřešily, protože se o nich ani netušilo, že tady přijde nějaká islámská invaze, že tady přijde něco jako demontáž ruského impéria, protože v té době to ruské impérium bylo slabé a muslimská invaze se tenkrát teprve plánovala. Jo? Takže pro ně jsou to věci, které jsou okrajové, mají klapky na očích a teď potřebují dosáhnout svůj první velký životní úspěch. Takže proto jsou ztracená generace, protože oni nezaregistrovali tyhle ty prudké změny, ke kterým ve společnosti došlo. A netuší, když to ty už se svým přehledem vidíš v procesu zrodu, v těch prvních fázích už vidíš, že tam je průser a můžeš na to ukazovat, protože už na to koukáš z jiné výšky, s větším přehledem a s nějakýma zkušenostma, už si něčím prošel. Problém je, jak jim to říct tak, aby nás slyšeli. Poslouchá nás stále víc a víc lidí. Můžu ti říct, že poslechovost rádia neustále roste. Už se to počítá nejenom na desítky tisíc a na stovky tisíc. Jo, někde, ano, nejvíc pořad, nejsledovanější pořad, teda myslím kompletně i na YouTube a všude, tak to Martin tenkrát počítalo 401 tisíc lidí. Hezký. Jo, takže to je největší, to je zatím rekord. A to už je pěkná řádka lidí. No, tak se neděv, že máš tolik trestních oznámení. Že jo. Začínáš konkurovat. No, takže, abychom se vrátili, takhle, ale my máme už před tou 8 hodinou, uteklo to jako voda. Vážení přátelé, vy můžete, my si teďka dáme s Ivanem 4-hodinní přestávku, a vy můžete s Ivanem, teda Ivanovi, nebo i eventuálně i mně, psát SMSky z dotazy a po 8:45, až se tady opět vrátíme do studia, tak můžete volat na 731 720 756 přímo do vysílání. Ivan tady má připravený sluchátka, aby vás slyšel a už se na vás docela těší. Tak, poslední slovo před přestávkou. Těším se na vás. Závěrečné slovo. Vážení přátelé, ve 8:45 opět naslyšenou. Tak ještě jednou dobrý večer, vážení přátelé, je po přestávce. Trochu jsme se zdrželi, takže se omlouváme. Vedle mě už sedí podplukovník Ivan Kratochvíl, takže Ivane, ještě jednou pěkný večer. Ještě jednou krásný večer všem, i tobě samozřejmě. Tak já se podívám, kolik tady máme dotazů, je jich tady hodně, takže už já jsem ještě připomenul jednu otázku. Ale dáme se nejdřív do těch otázek. Jo. A vy můžete i telefonovat na telefon 731 720 756. A já už tady otvírám první SMSku. Zdravím vás a pana Kratochvíla, samozřejmě i všechny posluchače. Ukrajinské keci v kleci. Dnes jsem četl asi na Hovinkách. Ruské stíhačky urychleně opouštějí Krym. Ha, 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 píše Václav. Já jsem dneska četl, a znovu musím říct z ruských informací, že tam teďka nedávno se střelili nějaký ukrajinský Su-25, tak já nevím, co je pravda. No samozřejmě PVO funguje na obou dvou stranách, přestože
Ukrajinci v tomto směru tahají za kratší provaz, nicméně NATO intenzivně pracuje na tom, aby se protivzdušná obrana kyjevského režimu zase pokud možno posílila. Mimochodem, ti, co bydlí v Praze v blízkosti ruzinského letiště, tak si mohli všimnout, včera prováděli navigační let kolem ruzinského letiště dva vrtulníky, MI-8 a MI-24. Já jsem je viděl, ano. Ve velmi nízké výšce, takže tam prostě... My jsme kousek od Ruzině. No, takže to tam v podstatě navigaci dolaďovali. Pro normálního člověka, no tak dobře, letěly dva vrtulníky. Pro mě na jednu stranu mě to zahřálo sluníčko, teda srdíčko, protože z profesního hlediska je vidět, že letecké opravny Malešice mají momentálně dostatek práce, že mají opravdu asi hodně zakázek, mají až nad hlavu. A předpokládám, protože byly bez označení tyhle ty vrtulníky, že po té, co prostě se provedou všechny tyhle ty nezbytné úkony, tak se odletějí prostě na východ a jdou bojovat. No. Ivane, otázka ode mě. Já jsem se dočetl, že největší kontingent zahraničních žoldáků na Ukrajině je v řádu tisíců je z Polska. Ano. A je to pochopitelné, protože v podstatě Zelenský slíbil Polákům něco na způsob Unie a oni tam vidí v podstatě k zárodek toho Velkopolska, které v podstatě Polsko-Litevská unie v historii, když se kouknete, tak Kyjev byl hraniční město v této době. Jo, to byla pohraniční pevnost. Takže to je tak zhruba území, které Poláci ve skrytu své duše považují, řekněme, za své. Jedná se o Halič. A o Halič 100%, jako to Halič je sporný území. Řadu stovek let. Tak další dotaz. Dobrý večer. Tak za dnešní, z mého pohledu, exkluzivní povídání velmi děkuji. Kvalitní, pravdivé, erudované informace a ty znalosti. Stejná krevní skupina, i co se týče zmínky o být či nebýt policistou, ale nic proti. Tak to je člověk v podstatě nastaven i geneticky, ale i co se týče kultury. Ale film o Žižkovi není tak zlý, přišel tak akorát a vstanou noví bojovníci v závěru filmu, včetně výzvy v titulcích lecos evokují. Také mám rád Vávorovu verzi, ale nesuďme, aniž bychom to neviděli. Dobře, beru zpět, podívám se na to. A také aspoň se o Žižkovi svět dozví. Otázka. Ze strany Ruska a spol prý zaznělo důvěryhodný zdroj, že prý Rusko a Čína Evropu ochrání. Víte o tom něco bližšího? Děkuji a ať vše dobře dopadne, Marian K., Severní Morava. Jestli Rusko a Čína Evropu ochrání, to nevím. To momentálně ty vztahy v geopolitice jsou natolik variabilní a prostě se to, je to bouře momentálně, jo? To, tam to vře a může Evropa z toho vyjít opravdu jenom s tím, že si jednu zimu posedíme ve svetru a může taky Evropa z toho vyjít tak, že ztratí více jak půlku svého obyvatelstva a spousta území bude neobyvatelného. Tyhle procenta možností výskytu těch, řekněme, dvou mezních věcí jsou, prostě se to mění každou minutou. Já jsem nedávno četl proroctví Babi Vangy. Musím přiznat, že já to čtu vždycky jenom ze zájmu, já tomu nevěřím na tyhle ty proroctví, stejně tak, jako jsem četl, že Nostradamus prý předpovídal v roce 22 z úmrtí královny Alžběty a tak dále. Já osobně na to nevěřím. A nicméně to bylo zajímavé, protože v roce 2023 by
mělo být v Evropě vůči státem, vůči čím státem Rusko, podle Babi Vangy. Ale bude to prej po potocích krve. Mm-hmm. Což zatím je, když budu stát pevně nohama na zemi, je to ještě proveditelné. Já osobně, ale Ivane, teďka se zeptám ještě jinak, já si myslím, že Rusko nebude mít zájem obsazovat nějaká další území, nebo evropské dokonce, myslím, na západ od něj, protože Evropa je v takovém stavu v současné době, že tady je s největší pravděpodobností před námi kolaps evropské ekonomiky a průmyslu vůbec. Takže co by si dělali? Dobře, vraťme se teda k těm proroctvím. Jo? Proroctví jsou lidé, kteří jsou někteří intuitivně, někteří na základě svých zkušeností, vzdělání a tak dále, jsou schopni predikovat vývoj ve společnosti. Na nějakou vzdálenost měsíců jsme to schopni dělat všichni. Někdo je schopný predikovat vývoj událostí na rok, dva, tři. A jsou lidi, kterým to vychází i, řekněme, na delší dobu. Protože ta společnost se většinou, ty procesy mají své zákonitosti, skládají se, síly působí někdy proti sobě, někdy spolu, takže dá se v tom obecným smyslu pojmu říct, že ta společnost když se nic nezmění, bude za 100 let vypadat tak a tak. Jo? Problém je v tom, že ona se změní, protože přijdou síly, které momentálně nikdo nebere do úvahy, síly, které v daném okamžiku jsou zanedbatelné, protože nemají sílu, protože jsou zrovna na dně a jejich působení, jejich amplituda zrovna ve společnosti začíná narůstat. A otočí to úplně někam jinak. Dám příklad. My, když jsme byli v té věkové fázi, kdy jsme končili první svůj klisí závod, to znamená, když naše děti jsme uváděli do života, jsme si neuměli představit, že by tady nebyl režim, který jsme znali, to znamená ten socialismus. Ano, věděli jsme, že tam jsou takové chyby, že tohle to je špatně, to je třeba změnit, tohle to jsou hajzlíci, tohle to je špatně, ale že by došlo k takovéhle zásadní změně, změně chování, změně v kultuře vůbec lidí, to si nikdo z nás neuměl představit. A přesto to přišlo. Máš pravdu, ale abych se přiznal, tak já už jsem od roku 85 jsem tvrdil, že ten pád toho socialismu je nevyhnutelný, že se ho dožiju, protože když jsme se bavili, můj táta umřel v 83. roce, uh-huh. A než umřel, tak jsme se spolu bavili a on říkal, že on už se teda určitě nedožije a že já se toho taky asi nedožiju. A tohle toho minulého režimu upozorňuji, že táta byl politický vězeň v Jáchymově, takže tam byl specifický vztah k tomu režimu. A samozřejmě se to dědí z otce na syna. Nicméně, kdyby mi někdo v roce 89, když byly ty listopadové frašky, jak já vím, dneska už to ví, je to jasný, že to bylo domluvené, tak kdyby mi někdo řekl, že se vůbec nebudu pozastavovat nad tím, že mě bude někdo šmírovat telefonem, že budou telefony takovýhle a že oni mě budou vědět ty, co to mají za úkol po každém kroku, že mě budou na každém kroku šmírovat kamery a že mi dokonce budou nařizovat, jak mám doma topit, no tak bych se mu vysmál. No. A přesto to přišlo. Ano. To je to, co říkáš, to neočekávatelný. Tak, další dotaz. On to není dotaz, on to je jenom SMSka. Zdravím do studia Beta, pane Kapale a Kratochvíle. Poslouchám s otevřenou pusou, jak nám lžou a od vás pravdivé informace. Děkuji, Rebelka Zavířova, Karla Princová. Děkujeme za pochvalu. Rebelce. Ano, je to tak.
Víte, Ivane, já jsem nedávno si poslechl přes internet, protože televizi říkám nepouštím, tak jsem si poslechl řeč pana premiéra. A já jsem si říkal, Ježíši Kriste, jak je možné, ten člověk snad těm lžím věří, protože on tam jasně říkal, že ten, kdo by dnes usiloval o dodávky plynu přímo z Ruska, tak je protinárodní, protievropský, no v podstatě nelidský. Ivane, mně osobně by to bylo úplně jedno, kdo mi dodává plyn. Já ho chci mít dost a chci ho mít lacinej. Jak to vidíš ty? Dost a lacinej. Přesně tak. Tak máme tady telefon, tak my si bereme sluchátka. Já ho vemu. Tak dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, u telefonu Luděk Cerhenice u Kolína, nedávno jsem taky už vám volal. Já mám doma obrovskou zahradnickou knihovnu, taky jo. To je jako spíš můj koníček. Přistupuji k tomu jako vy, teďka jsem vás poslouchal. A vy jste tam mluvil o těch proroctvích. Já mám ale jednu záhadu největší, to je jako spíš na pobavení, ale tak jak zamyšlený. Představte si, že po roce 90 tady vyšla kazeta o Nostradámovi. A tam všechno, co tam bylo, tak jsem říkal, tak jsem nad tím mával rukou, protože tam bylo všechno, jako že mohlo to být, nemohlo být, mohli si to připodobnit, jak chtěli. A na závěru to bylo úplně komické. Jo? Na závěru v té kazetě řekli, že Nostradamus taky v roce 85 předvídal rozpad velké říše, rudé říše na východě. Ale ta kazeta byla natočená v roce 77, si představte. A to byl jediný proroctví, kterým se tam oni vysmívali. A ono to vyšlo. Tak jenom takhle pro zajímavost, co vám to jako chtěl říct. Jo, díky moc, Ivane. Jo, díky. Jo, mějte se zatím. Naschledanou. Ono právě i ten rozpad rudé říše v podstatě je, nebo byl vcelku predikovatelný, protože ta psychologie člověka, psychologie davu má svoje zákonitosti. A ta rudá říše, teď to zjednoduším, tak mě prosím vás nemlaďte kloboukama, dojela na to, že ty elity nemohly své postavení předat svým potomkům. V normální lidské společnosti, když člověk vybuduje si firmu, tak ji chce předat svému synovi, aby tu firmu rozšiřoval a šla dál. Člověk postaví barák a postaví ho s tím, že jednou tam bude bydlet jeho syn s rodinou, on se odstěhuje na vejminek a ten barák opraví, vylepší, rozšíří, prostě poroste to. A vemme si, šlechta taky budovala svá sídla s tím, že tam budou na věky. Starala se o území, které ovládali, protože věřili, že to je proto, aby jejich potomci měli na čem žít, aby byli slavnější, silnější a důležitější a prostě budovali impérium. Ale Ruská říše, Ruská říše to ještě mohla, ale Sovětský svaz, jakožto varianta Ruské říše, toto nemohl. Po 4 letech, když přišel sjezd, tak se ty funkcionáři mohli udržet u moci, ale taky nemuseli. A vímte si, že jednou člověk, který mu je 20, je dítě nějakého tajemníka něčeho, je zvyklý žít na velmi vysoké noze, každý pátek lítá na Krym, protože to tak prostě je, mají vládní letadlo, na Krymu dělá bordel, protože to je prostě... Že může. Tam může, jo. V neděli večer lezou do letadla, letějí do Moskvy a tam zase
papínek jde do práce a on jakožto zlatá mládež jde někam teda do školy, kde dostává známky především za to, že tam má svého tatínka, a přijdou volby a tatínek najednou není. A není tajemník a už je najednou v lajně, najednou má bydlet ve 2-1, najednou tam nemá přistavenou vládní limuzínu a najednou nelítá každý pátek na Krym. To je šílený sociální šok. A tohle to v podstatě mohlo potkat kohokoliv z nich. Jo, že nemohli budovat prostě nějaké impérium, něco pro svoje děti, prostě že něco dlouhotrvajícího. No, na to to dojelo. Já si pamatuju, že myslím, že to bylo v roce 85 nebo 84, jsem četl, protože tenkrát jsme se dočetli jenom v těch zahraničních novinách, občas tady byly sehnání, myslím, že to tenkrát bylo ve Washington Post, který si tady dal koupit, tak se ptali tehdejšího Bidniva Brežinského, kdy konečně padne ten východní komunistický blok, a on tam řekl pro mě tehdy jednu zásadní věc, na kterou já si vzpomínám velmi často, Ivane. On řekl, až budeme mít svého člověka ve funkci generálního tajemníka komunistické strany Sovětského svazu. No. Ten člověk se jmenoval Michail Gorbačov. Přesně tak. Jo, takže bylo to naprosto jasné. Pak se někdy můžeme popovídat, proč musel Sovětský svaz skončit. On to je dlouhodobé a v podstatě já, když jsem tady před 9 lety čet tím pořad, byl to 2 pořady, o plánech, dlouhodobých plánech a o historii nového světového řádu, tak tam to bylo naplánované. Právě proto, co později prohlásila členka té, řekl bych, vyšší vrstvy v novém světovém řádu, to je ta pyramida, Madeleine Albrightová, že je nemravné, aby jeden stát, tedy Rusko, vlastnilo 70% zásob nerostného bohatství světa. Že by měl ten stát padnout, aby to nerostné bohatství patřilo celému světu. Na otázku, kdo by to měl spravovat, no přece Spojené státy. Samozřejmě, protože Spojené státy jsou úředníkem, který vykonává vládu britského impéria po celé země kouli. Tak. Další dotaz. Zdravím, pánové, k tomu filmu, jak může vystihnout slovanskou mentalitu v roli Žižky druhořady americký herec a v roli Kateřiny české šlechtičky Australanka. No a ten režisér Jákl je zřejmě zaplacení. Nikdy jsem o něm neslyšel, ale je silně nesympatický. A rozpočet 420 milionů je za sprznění dějin zločin. Děkuji. Zdeněk Kučera. Děkuji. No, chceš se k tomu vyjádřit? Ne, jako... Já jsem o tom režisérovi taky neslyšel. Teď ho adorují v ČT a to prostě dělají z něho, já nevím, nějakou hvězdu. Já mám k tomu, ano, je to můj pocit, je to emocionální záležitost. Ten předchozí příspěvek byl jednoznačný, neviděl jsi to, tak to nekritizuj, takže já se už k tomu vyjadřovat nebudu. Překonám svůj, řekněme, podvědomý odpor a kouknu se na to. Ale až to bude k dispozici, někde to jako platit, za to nebudu. To no, jako... Jasný. Já teda můžu k tomuhle tomu říct jednu věc v krátkosti, velmi v krátkosti. Tady je dlouhodobá záležitost, už jsme se o tom bavili, překrucování a dějin. Každý člověk, který chce v této společnosti se prosadit, musí být poplatný těm normám, který ten režim nastaví. Ten režim je tady nastavený tak, že se dokonce uvažuje, že se ve školách zruší dějepis. No samozřejmě, protože naše dějiny jsou
dějinami samostatného hrdého národa, který ač malý, tak uprostřed Evropy má vysokou hodnotu a velmi význam. Geopolitickou určitě, protože už to už říkal právě Clausewitz, kdo ovládne Čechy? Čechy ovládne Evropu. Ano. No, uvidíme. Jdeme dál. Ale říkám, podívejte se, já jsem tady měl přednedávnem, ty to možná nevíš, ale měl jsem tady Ivana Vyskočila. Uh-huh. Ivan Vyskočil je člověk, který má vlastní rozum, je to skvělý herec, já ho měl vždycky rád jako herce. Hrál, mimochodem jsem se dověděl, že hrál v 80 filmech. Uh-huh. A teďže, když byla ta první vlna uprchlícká ty války, tak jel dokonce na Ukrajinu pro uprchlíky. Teď už by tam nejel. A když jsem se ho ptal, jestli se mu nějak v té jeho profesi objevují to, že se netají svými názory kritickými k Evropské unii, tak mi na to tady na tom místě, co sedíš ty, tak mi odpověděl, a vy jste mě v poslední době viděl v nějakém filmu? Jo, takže jo. To je odpověď na to, kdo ano. To je pan Jákl. Jo. Tak máme tady další telefonát, takže vydržte, bereme si sluchátka opět. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Kracochvíle. Zdravím všechny i posluchače. A já bych se rád vyjádřil k tomu, Václav z Plzně. Já vás poznal. Rád bych se vyjádřil k těm filmům. Nezlobte se, já jsem teďka poslední dobu jsem se dostal k nějak 20 tisícům mil pod mořem. Tak zprzněný film americko-australský jsem už, to je něco. Předtím jsem Tři mušketíři. Sprzněn. Na co ty kreteň americký dneska sahnou, to je sprzněn. A já doopravdy k tomu nemám žádný jiný komentář, než že umí akorát prznit dějiny. Nic víc. Iž ty Tři mušketíři samozřejmě všechno, ten 20 tisíc mil pod mořem, ten Verne, ale oni normálně do toho pletou, já nevím, jaký no, prostě sexualitu, já nevím, co všechno možný, Afroameričany, všechno možný, ale to je prostě hnus, fialový hnus. Díky, hezký večer, naschledanou. Taky naschledanou. Pan Václav měl naprostou pravdu, ale to je známý v amerických historických filmech už dlouho, že oni neumějí dělat tu historickou filmu. Ale co říkáš, Ivane, na to, že teďka díky tomu BLM a tomu a to adorování černochů nad bělochy, nesmyslné, protože to je rasismus na druhý, ale rasismus teda takový, že ty rasisti z Jihoafrické republice a ve Spojených státech v 60. letech se v hroběch musí smát, tak oni, Američani, dneska budou točit film o Jindřichu VIII., A on bude Černoch, ne? To nevím, ale bude Černá královna Anna Bolinová. Snad ne. Ano, bude to Černá, protože jsem viděl fotky. A jak to skvěle zahrál, že nezáleží na barvě pleti. Tak co na tohle to říkáš, co se to tady děje? A dokonce jsem slyšel, a četl jsem to na našem mainstreamu, že Ježíš Kristus byl černej. No jasně, jak no. Bota. Takže, že to je špatně, že z názorního světlý vlasy a modrý oči, že byl tmavej, černovlasej, že byl negroidní typ. No. Já ano. Se musím zeptat byzantských biskupů, co na to říkají na tohle. Prosím tě, to jim akorát zvedneš tlak. No. Takže se podíváme na další SMS-ku. Tak je. Dobrý večer, mám otázku ohledně těch daní z nemovitostí dle tržní ceny. Kolik procent by měla být ta daň? Teda, jestli to víte, tohle je opravdu hnusná plánovaná likvidace národa a to nemluvím jen o tomhle. Je toho samozřejmě víc v plánu. Tahle vláda musí co nejdříve skončit. Jinak vaše rádio poslouchám pravidelně. Děkuji a přeji hezký večer, Michaela Valínová z Mělnicka. Paní Valínová, to se zná, to se ví už před volbami v loňském říjnu. Někdy z jara loňského roku, během jara léta,
se vyjádřili Piráti, konkrétně to byl pan Michálek, o tom, že Piráti až vyhrajou volby, protože pan Bartoš už se cítil premiérem, tenkrát ty preference měly 28, takže se bude muset změnit naprosto neadekvátně nízká daň z nemovitostí, že se to musí změnit podle tržní ceny té nemovitosti, a to na 1 a později možná i na 2%. Takže když byste měla dům za 5 milionů korun, tak byste ročně 1% platila 50 tisíc korun daň každý rok. Kdyby to byly ty 2%, jak uvažovali, tak byste platila 100 tisíc. Takže to je, počkej, 1% z 500, z 5 milionů je 500 tisíc. 50 tisíc. Takže 100 tisíc by se 2% platila. Takže uvažují o 1 až 2%. A dokonce jsem se dozvěděl, že už na Slovensku vypouštějí nějaké balónky, že by se to mohlo zavíst. Takže uvidíme. Je to v podstatě naplánované zničení soukromého vlastnictví tady v střední Evropy a především Čechů, protože, jak už jsem říkal, my tady máme 2 miliony rodinných domků. A to jim leze na nervy. A 2 biliony na účtech máme jako Češi našetřený. Tohle to všechno spěje k tomuhle tomu. Pokud tuhle vládu nevymeteme a z té Evropské unie nevyjdeme, tak nás to čeká. Ivane? Já bych to pořadí důležitosti otočil, i když to zní nelogicky. Protože to, že se vyvmete současná vláda a dosadí se nová vláda, ještě neznamená, že se něco změní. Je třeba změnit celkovou politiku státu jako takovou, a to prostá výměna vlády neumožní. Protože vemte si, kolik už se tady vyměnilo vlád. Otázka je právě, kdo by tam v té vládě. No samozřejmě. Kolik se tady vyměnilo vlád, které naslibovaly hory doly, konec konců puste si předvolební projev pana Fialy, kde vykřikuje o tom, jak zvedne konkurenceschopnost České republiky, jak se bude tady investovat a jak všichni se na tom zisku, který republika utrží, jak na tom všichni vyděláme. To vidíme. To vidíme, ano. A není to tak dlouho, že jo? To no, je prostě, no. Je to pár měsíců. Takže, říkal to před volbama. No, to říkal před volbama. No. Takže jako vyměnit vládu fajn, ale pokud to nebude vláda, která i zásadně změní orientaci politickou ve státě, tak v podstatě se nic zásadního nezmění a může přijít k tomu, k čemu přišlo s panem Fialou, že sice slíbil A, ale udělal B. A tady jo? Jsme u toho, Ivane. Lidi tady vymýšlí na další samospasitele a prince na bílém koni a to. A zapomínají na to, že tady máme hnutí, které už řadu let je neměné a usiluje o vystoupení z Evropské unie, z NATO a obnovení samostatnosti České republiky, včetně soběstačnosti energetické, to znamená lacinou elektriku u nás, když si tady vyrábíme, plyn z Ruska, zemědělství a tak dále. Na to se zapomíná. A kdyby SPD bylo nejsilnější stranou po těch eventuálních předčasných volbách, tak jsem přesvědčen 100%, že by ta změna té orientace nastala, protože jak já znám Tomia Okamuru a řadu těch poslanců po celá léta, tak oni se svého programu neuhnou ani o kousek. A jestliže hlavním článkem je vystoupení z Evropské unie, tak to je jedině to, co bychom potřebovali, abychom se zachránili. To je zásadní první krok, to je první krok, ano. Udělat. Vystoupení z Evropské unie. Tak. Další dotaz. Dobrý večer, to je teďka na tebe.
Když došlo k průlomu u Charkova, kdy většina těch území je na satelitních snímcích jen pole, přemýšlel jsem, zda Rusové neustupují takticky a nenechají je tam vytvořit kurský výběžek, aby později udělali to, co Němcům nevyšlo a uzavřeli v těch nekrytých polích v kotli značné ukrajinské síly a tím Ukrajině vzali možnost dalších podobných akcí a zlomili její bojovou sílu. Co myslíte, ptá se Jirka z Pardubic. Jirka uvažuje dobře, logicky. V podstatě tohleto bych mu ještě předevčírem podepsal, protože mezi tím jsme dostali ty informace, o kterých jsem mluvil, takže ty to posunuli jako o úroveň výš, výrazně výš. Tam nebyly ukrajinské jednotky, nebo ukrajinské jednotky tam byly v druhém sledu. Hmm. Jo? Takže tam šlo opravdu o to, že někdo vystrčil zuby a ukázal, že chce kousnout. Mimochodem důsledkem toho bylo, že Zelenský prohlásil, že je ochoten s Ruskem jednat ne o navrácení Krymu a těch Luganských a Doněcké republiky, ale pouze o rozložení Ruska. Hmm. Demilitarizaci a rozčlenění Ruska na jednotlivé části. Takže v podstatě zničení Ruské federace. Tak, takže on v podstatě prohlásil to, o co se pokusil Jelcin a Gorbačov. Gorbačov udělal první krok, to znamená z Velkého Ruska, teda Sovětského svazu, vyčlenil 15 předtím uměle vytvořených sovětských republik a po Jelcinovi měl to dokončit ten pád někdo jiný a Putin za to měl nést zodpovědnost, jakožto člověk neznalý, člověk z minulostí rozvědčíka, to znamená ideální obětní beránek. A on ten obětní beránek měl zuby. No. Ano, rohy. A rohy. Jinak, Ivane, představ si, Oskar Krejčí, politolog, profesor Oskar Krejčí, napsal skvělou knihu Geopolitika Ruska, ty máš taky. Podepsanou. Ano, takže on tam uvádí jednu podstatnou věc, a to se málo ví, a to je, že ve všech těch satelitních státech Sovětského svazu, včetně Ruské federace, proběhla referenda, ano, o tom, zdali zůstat nebo odpustit Sovětský svaz. Ani v jedné zemi ne to referendum nebylo pro odtržení, jenomže ti politici si provedli stejně svoji. Ano. A zase se ukázalo, že politici jdou proti vlastním národům, pokud jsou to špatní politici. Jako máme my teďka tady. Jdeme dál. Dobrý večer. Už jenom sledovat výroky politiků i těch bývalých připomíná bolševickou politizaci kriminálních živlů v osmdesátkách. Účelově, kdo nejde s námi, je rusofil. Takže co nás čeká, když budeme volit vlastenecké strany? Milan z Prahy. Nečekejte spasitelný žádný proces. Nečekejte spasitele, ne. Protože to, co nás čeká, v případě, že by vyhrála nějaká koalice, která bude dodržovat vlastenecký program, tak přijdou bědná léta, protože uvědomte si, že všechno se převáží přes celou Evropu, takže začneme mít problémy stejně tak, jako oni budou, ale takhle začnou dřív, ať už s jídlem, s energiema a dalšíma záležitostma. Nicméně, v tomto kvasu, v případě, že to budou opravdu národovecké strany, které začnou s vystoupením z EU a z NATO, tak přijde podpora, máme sice přes Slovensko, ale máme Maďarsko blízko. Maďarsko je jediný evropský stát, který má plyn, to znamená, že začneme mít podporu, co se týká energetických zdrojů, budeme mít podporu na to, aby jsme si sehnali hnojiva, proto aby jsme mohli příští rok
pohnojit svá pola, aby nám taky na nich něco vyrostlo. A budeme mít větší šanci se vrátit k normálnímu životu než zbytek Evropy. Tak máme další telefonát. Dobrý večer, můžeme hovořit. Jo, dobrý večer. Já jsem shodou okolností včera mluvil s kamarádem, který je z Donbasu. Tak mi říkám, že rodiče mu bydlejí v baráku a přes ně to lítá. Jsem tam z jedné strany Rusové, z druhé strany Ukrajinci. Haló? Ano, no, posloucháme. Teď se mi to opakuje. No, já volám z mobilu. Prosím vás, máte vypnutý vysílání? Jako rádio? Teď jsem ho vypnul. No, tak. Protože to rádio má zpoždění, rozumíte? Jasně, chápu. To musíte vypnout a můžeme mluvit normálně po telefonu. Tak. Říkal jste, že to lítá z ruský i z ukrajinské strany v Donbasu nad jejím barákem toho známého. No, rodiče, má tam maminku ve sklepě. Brčicku. Ach jo. Takže nic. Takže se musíme rozloučit, protože to nejde. Tak já vemu další SMSku. Dobrý večer, jediný film o Žižkovi byl s panem Štěpánkem a k babě Vanga. Četla jsem někdy v 80. letech, že na planetě bude boj o vodu, to říkala baba Vanga, píše Silvě z Ústí. Tak ono se to dalo předpokládat, protože o tu boj o vodu to klimatologové psali už od 70. let, protože se dělalo všechno pro to, aby ta voda se nedostala do těch spodních vrstev, ale stekla do těch řek a odtekla do moře. Výstavba sama je betony a tohle. No, narovnávání meandrů. Tak, a to, ano. Takže to je jasný. Jdeme dál, protože... Hezký večer, přátelé, Matterhorn, krásná radost poslechnout, nic není nemožné. 7.9. to byl již 6. výročí. Dnes mrtvý bubeník od Fečáku, Marty mě poradil, jak na to. A ono to ku podivu šlo. Nic není nemožné. První byli poslední, moc se těším. Nevím, kdo to psal. A nechápu význam. Taky ne. Tak... Hezký večer, pánové. Co se týká teďkom i vysoké inflace, devalvuje naši měnu, respektive úspory. Dále bude následovat zvýšení minimální mzdy a platu, což devalvuje opět úspory lidí. Pro ty, co si spořili stavební spoření, to bude znamenat zničení veškerých všech jejich úspor. Tak ono, Ivane... Není to nic nového pod sluncem. Už jsem to říkal tady, nevím, jestli to 2, 3, 4 pořady zpátky. Za těch krásných, obrodných dob, kdy všichni jsme si mysleli, jak se budeme honem rychle jít do Evropy, jak se budeme mít všichni lépe, tak jsem si uložil tenkrát na list na jeden rok celou svoji výplatu 2000 korun, protože mám šetřivou manželku a přestože jsme měli 3 malé děti, tak to byla schopna ušetřit. S tím, že tam bude krásný, fantastický výnos 2%. Mezitím proběhla reforma pana dneska prezidenta Klause. No a já jsem si po roce vybral své 2000, což byla kdysi moje měsíční výplata a šli jsme s manželkou na večeři. Ano, za měsíční výplatu. Jinak tady se oficiálně uznává mnohem menší inflace, než ve skutečnosti je. Já jsem tady měl ekonoma Karla Janka, takže my tady máme v podstatě teď už 25%. Protože to záleží, jak se hraje statisticky s číslama. Co to znamená? To, co jste si před 2 lety koupili za 100 korun, tak dneska byste museli si koupit za 125 korun. To znamená, o 25 korun se vám zdražily věci. A jestli jste měla před 2 lety, nebo před 3 lety, 100 korun našetřených,
tak dneska ta úroveň té stovky je 75 korun. A to ta inflace má růst až na 35%. Je to zase dělaný jenom uměle proto, aby se zlikvidovaly právě ty úspory. Přesně tak. Tak vezmeme ještě jeden dotaz, protože Ivan musí rychle končit. Takže já ho tady vezmu. Aha, to psal Vladimír Stadler o tom Matterhornu, takže zdravíme, pane Stadlere. Tak jasně. Žižka. Ale ten film není o překrucování dějin. Je to jen příběh. Kapitola spíš má za úkol ukázat Žižku světu. Vojevůdce, který nikdy neprohrál bitvu například. A taky je to výzva lidem. Nijak film neadorují, nejde o historický opus. Chce vidět. A nebo třeba ne. A proti gustu žádný disputát. Nejde o konfrontační postoj. Je to jen názor. A jen doplním diskuzi ze strany současného vedení země, jde patrně o vlasti zradu. Chce to erudovaný právní názor, píše Marian K. ze Severní Moravy. Ivane? Ono u těch děl záleží na tom, jaký je dopad na obyvatelstvo. V rámci licence nadsázky byl vytvořen film, ve kterém Adolf Hitler zemřel při požáru v Paříži v kině. A přestože to byl film s nadsázkou, tak poté, když se dělali sociologické průzkumy, tak ne zrovna malé procento Američanů bylo přesvědčeno o tom, že Hitler nezemřel v bunkru pod Reichstagem, ale ve Francii, v Paříži, v kině. Takže ono, na jednu stranu můžeme být liberální, můžeme být volnomyšlenkářští, ale měli bychom na druhou stranu brát do úvahy důsledky, které to přinese do společnosti. Protože společnost, každá společnost se chová podle společenských zákonů a ty zákony jsou tady prostě dlouhodobě. A my je můžeme brát do úvahy a můžeme je nebrat do úvahy. Ale pokud je nebudeme brát do úvahy, tak pak se nesmíme divit, když dojde k něčemu, co jsme nepředpokládali. Prostě když si pak naběhneme na hrabě. Ono má pravdu, pan Marián, že byste, že se to má vidět, ten film. Ovšem, ono, musíme si uvědomit, toto je, už musíme končit, tak si musíme ještě uvědomit, že existuje podprahové vnímání. A jestliže se takhle podprahově bude říkat, že ono to husitství bylo špatný a všechno takový, tak ti lidé, aniž by si to uvědomili, tak to pomalu, polehoučku začnou přebírat jako vlastní názor. No. To je to ovlivňování podprahového myšlení. Takže asi tak, ale my jsme se tady nechtěli bavit jenom o tom filmu, to byla jenom taková ta. Ivane, protože máme 9. hodinu, ty musíš rychle utíkat, no, aby si to stihnul. Takže díky, že jsi přišel, no a zase za nějaký čas se ti ozvu. Budu strašně rád, že musím poděkovat lidem, kteří vůbec, ač mě znají či neznají, mě podporují myšlenkama, morálně, fyzicky i finančně. A jsem přesvědčený, že tenhle národ, tahle země stojí za to, abychom pro ní něco udělali. Ne kecama, ale svým postojem, svým dílem, a aby to stálo za to a aby si nás vážili i naši potomci, tak je to třeba dělat s láskou. Takže, pánové, dámy, které se vám starají o tom, abyste měli čisté prádlo, abyste měli navařeno, jsou vaše ženy. A oni si o to neřeknou. Ale obejmout člověk člověka je to nejdůležitější, co můžete udělat pro sebe a pro své okolí. Ivane, krásně si to řekl, ale my jsme zapomněli na jednu důležitou věc. Jestli nás poslouchá paní, která mi pro Ivana nám se Soňou dala obálku s podporou finanční na právníky,
Tak Ivan, od té doby jsme se neviděli od Příčov, tak dneska ji dostal, takže díky moc. Děkuji ještě jednou. Je to všechno. Dobrou noc.